nespadneš, jak udržím. To je na hlas? Co? Jestli to je na hlas. Co? No ta. Ta kamera? No. No. Tady bys jel na lyžích, tady z toho kopce. Mhm. Jak pojedem dolů, to ti nespadne? Ne, to si to budu držet. A dobré. Ale ty budeš muset tady tohle držet. Druhou. Ale musíš obě dvě, ne? Tak jak to jde obě dvě. To ani nejde moc rychle. Pojedem tam. A kde jsme jeli autem? Tam? Tam to uvidíš pak. Tam je to jezírko, jo. A teď už musíme jako to odbrzdit. Ale fouká vítr. Zadačky to je napsané, ale to je ale dobrá zadačka. No. Docela jako zadačka. Ty to jsou samé zatáčky, ale. To už je takové. Brzděte. A teď to už ne. A to až tam brzděte. Teď konec dráhy. Škoda. Sedíte ještě rád? Však jo. No vystup. Jste brzo zastavili. Ne, pojď. Pozor, Dajo. Tady je výstup. Tady je výstup, ale tady je konec, jo? Tady v tom rozmezí musíte vystoupit. Teď? No. Aha. A to je dole. Tak co, líbilo se ti to? Co?